OK, to si děláš srandu, co jsem to právě našel. Zajímavý, já jsem Živel, jsem na serveru Story Games a jsem tady společně s Charlotou. Ahoj. A našla, Charlotte našla krásně ten, jak jsem říkal, Stronghold, takže absolutně super. Já jsem našel zatím tři teda, což jsem našel tři, což jsem neříkal, že na videu jsem našel jeden, to byl můj první. A potom jsem našel hned potom další dva, které byly úplně o ničem, ale Charlotte našla, našla úplně epický tady ten. A vypadá to, že by tam mohl být část, velká část mimo border, což jsem měl zatím jenom štěstí, že jsem to našel jenom v gigantický borderu, takže to jsem pořádně proskoumat. A tady to už jsem si vybral, co koukám. A je ten hráč, takhle je ten hráč, to je špatný, to je špatný. Pojďme najít nějaký nějakou tu knihovnu, jo, tady už je end portal, tam mě nezajímá úplně dvakrát. Knihovna, pojď sem. Au. Knihovna, Knihovna je, nevím kde se, že vrátce. Já ji vidím. Jo, dobré. Tak ty jsi to všechno už vylutila, jo. Už teď koukám. Já jsem tady nic nevylutila, takže tam se ten tak tady je ten hráč, tak jsem se tě ptala, jestli tady hráč. Protože to myslíš tak... kde je? Já jsem ho neviděla. No, to je jedno, já jsem našel knihovnu, jsem spokojený. A snad to není vylutěná ta knihovna, protože knihovna je hlavní věc. Protože v knihovně se nacházejí dost dobrý enchanty, pokud mám trošku aspoň štěstí. Což teda zase tak extrémní věc není, protože to ale prostě ten Stronghold, nice. Absolutně super. Jo, to je, už vidím ty dvě knihy, ty dvě čestky, které jsou zkovaný, které jsem našel úplně nic. Takže absolutně nic. A tady doufám, že... OK! To si děláš srandu? Co jsem to právě našel? Právě jsem našel... čtyři knížky Sharpness 3. V jedné čestce jsem našel čtyři Sharpness 3. Co to je? To je jako dobrý, no. What? OK, tak máme asi dva Sharpness 4. Nebo jednu Sharpness 5, ale to asi úplně se nevyplatí takhle dělat. Ale wow. Tak to je hodně hezký. No, jakože s tím jako PvPčkem myslím, že to celkem vyplatí aspoň jeden... Tak to je krása. Bohužel jsem tak nějak se snažil dostat do tady toho toho a úplně to nevyšlo z hlediska lootingu, takže protože jsem se snažil, jak se říkám, dostat se sem. Ale stalo to za to, prostě wow, ještě jsem tady zatím našel jsem tři strongholdy, ale ještě jsem nenašel takhle úplně open na věci, takže absolutně super. Jsem z toho nadšenej a teď počkat, já tady jako špatným tím, že jsem se jako zde jednou nějaký rybenkový ty, nebo rybenka, sakra. Silverfish už tady jsem počeštil, je to špatný. To úplně jako není dobrý na to. Rybenka, ty, proč bych to říkal, proč by to říkal někdo rybenka, ty jo. Dobře, nevidím tady už nic dalšího, takže už to je asi konec veškerého tady toho radování, ale super. Tak, pojďme tak nějak se ještě dotěžit, protože to by bylo docela ideální. To by bylo docela ideální, protože mám jenom 18 diamantů. Jak seš na tom ty s věcma? Hele, diamanty nemám žádný a nemám ani na full iron, takže celkem špatně. Ježišmarja, co to je? Ty jsi tady... to jsi tady dělala celou hru, ty jo? Já bys... No, to nebudeme rozebírat, jo? Dobře, tak. Každopádně, jestli nejde, tak Charlotte je helperka na SGčkách. Což znamená, že může banovat, což znamená... Jednoznačně krásný, že... Pokud tady někdo bude dělat problémy, tak prostě ban. Jednoduchý, že jo? Jasně. Jo, dobré. Už by se to nebyl, ale... Cože? Nic, co? Co? Dobré. Tady nic se neříká, dobrý, jdem dál. Tak, já se tady snažím se prokopat do nějaký kejvky. Problém, že to nejde. Protože to je úplně někde v háji. A já bych rád aspoň nějaký věci, protože... Nevím, jestli se tady to vůbec vyplatilo, tady ta cesta sem, protože ty věci, které mám, jsou absolutně příšerný. Jedině, co mám dobrýho, takže mám ty šarpné strojky. To je tak nějak jediná věc, no, tak... tak aspoň, že něco. Je hezká. Aha, první diamanty, jej. A tyjo, tři šarpné strojky, tyjo. A na každém to jsou čtyři knížky, úplně stejný čtyři knížky, co to je? To musí být nějaký buglí, že se to skvadratikovalo, nebo jak se tomu vůbec sakra tady tomu říkáte, jo. Duplikace, no. Triplikace, sakra. To není nevím, okej, okay, nebudu se to pokoušet vymyslet, protože to nejde vymyslet asi. Tak, každopádně, prosím, jaký věci. Je ta trhna asi předpokládám proskoumaná, co? No, jako neměla by tam nic být, už. Spíš fakt, jarně mě irituje to, že fakt já nemám ani na full iron a nemám žádný jiný věci, jako. Ani diamant nemáš, jako jo? Mám čtyři diamanty, ale tak jako to mi k ničemu moc není. Tady jsou další, tady je další knihovna, který jsem si nevšiml, tak to už ale vylutěná, bohužel. To je škoda, ale tak kouknu se nahoru, třeba nahoře ještě něco bude. To je teoreticky možnost, že by nahoře, že tam vždycky druhý, počkat, to má jenom jedno patro, tak to nemůže mít jedno. Už tady ty svoje rybenkový kameny, nechci otevírat úplně dvakrát.
Ok, tak jenom jedno patro má tady, tak knihovna, to je nějak divný, tyjo. Jsem si myslel, že musí mít vždycky dvě, no což no, bohužel. Bohužel, bohužel, bohužel. Tak. Tak hlavně, že jsi našel Stronghold. Bohužel máme tak špatný věci, že jsem takhle špatný v životě neměl. Víte, fakt nikdy jsem takhle špatný věci neměl, fakt jakože nikdy. No co ano, 24 sekund, to už asi nestihneme úplně nic zajímavého udělat. Ale takže bychom najít, to musíme najít nějaký hráče za začátku a ideálně zabít. To je tak nějak jediná možnost, co mi napadá. Jo, super, jak já našla kejvku. Ale je mi to opět celkem jako k ničemu, vzhledem k tomu, že tak... Hele, tak až to portne, tak se prostě nakraftíme. Nakraftíme se nějak a snad něco budeme mít dobrýho, no. Nebo snad zabijeme nějakého hráče, to je tak nějak... Jediná věc, co mi napadá, že by se mohlo vyplatit, tak. Takže enchantíme asi až za chvilku, ne, počkej, vlastně, kolik máš těch, kolik máš ironu? Ironu mám 27, mám jsem to použít tak jako na armor. Máš nějaké diamanty navíc? Mám diamanty pro sebe sotva. Jo, tak... Jakože to... můžu ti dát 4 diamanty na boty, tak hleda, tak. Ne, dobrý. Ty máš 4 diamanty. Děkuju. Na boty nebo na meč třeba, že jo? Já jsem to tak udělal dvě části. Já to použiju na chestplate, protože jsem našla ještě jedny. Jo, tak nice. Já jsem si potřeboval udělat dvě části, protože jsem si potřeboval ještě udělat armor a to by mi jinak nevyšlo na nic jiného. Takže tak. Každopádně mi teda nevyzbyly, mám 3 irony, jakože no. Tak to na kovat úplně dvakrát se nebude, takže ty sharpness si nemůžu momentálně uplatnit, což je krásný, absolutně. No což, co teď můžeme tak nějak dělat? Můžeme najít nějakého hráče nebo se pokusit enchantit. Co ty na to? Já bych hledat nějakého hráče. No, to je dobré. Ach jo, tak tady ta hra je podá hodně zajímavý. Tomu můžete, nedávám tady úplně moc naděje, ale jako dobré. Navíc proti nám jsou krásně hráči, je tady proti nám King Sandor, je tady proti nám Antis, myslím, nebo je tady Antis? I tady Antis, je tady Achten Games, tyjo, krása, je tady Redstone, nebo teda M3Hev, no jestli chcete M3Heva. A tady máme nějaký hráč, který se mohli tak nějak aspoň pokusit zabít. Radoslav a Moudy. Nevím, jestli po nás vědí, ale jako je to jediná naše naděje. A ten Radoslav mi mohl dělat problémy, takže... Jsou dole. Takže máme jejich enchanták, to je první, hlavní věc. Takže nice. Teď máme ty... Je, už tady měl protection trojku, super. To by se mi hodilo teda, ale tak co. No já ti klidně dám, ne, protože... dobrý, tady máš... Jo, počkat, já mám takhle full diamond, mám tady pro tebe dva chestplaty, jestli chceš, jako jo. Dobrý, chestplaty mám a zbytek armoru se dokraftím. Jo, tak dobrý, tak to dobré, tak. Vypadá z nich diamanty. Jo, chybí mi kalhoty a hlavně. Tak a já si jdu enchantovat hezky, takže pročetla protection, a dostávám blbosti, je dobře. Tak prosím něco dobrýho, aspoň. Dobrý, že se nemusím enchantovat meč v podstatě. Měli nějaký meč dobrý, nebo neměli? Hele, meče neměl ještě na enchantovaný. Prosím, není tam Deathrider, bohužel, není tam Deathrider, co se dá dělat, tak, a jdem dál. Sharpness 4, super. Ty máš Sharpness 4, tak to já si udělal tu Sharpness 5, potom. Tak, kde se udělal Sharpness 5, jo, super, já potřebuji Lopez, tak, dobrý. Ježiši, já mám bordel v inventáři, strašný zase, co teď, jo, tady to vlastně můžu vyhodit, to není potřebný, no takhle, tak. Prosím, potřebuji protection 4, prosím, 30 levelů poslední, tak já si... Mně se nelíbí, že tam mám... No, protection 2, no, lepší než nic. dobrý. Počkej, já si teda, no, tak snížím už asi, protože tady to bych nedal úplně, tak bych tak odkopu to ručně, protože nemám to. Tak a... Tady jednička asi lepší než... Okej, tak. Ne, což jsi to teď řekla? Za úvahy. Jemboj, já jsem nejdeště kvěděl. Death Strider jednička je asi lepší než Death Strider. Nebo určitě, nevím. Teďka jsem udělala úplnou kravinu. Tak, já si... To tam má protection 2, super, a Death Strider jedničku. To mi stačí. O já zase nebudu mít tak špatný věc, ani co tak přemýšlím. Hele, máš nějaký irony na NVLku? Jo, tak tě hodím. Nějaký irony na NVLku? Ty jsi to hodil do toho bordelu. Děkuju. Užij si to. Jsi fakt milý. Tak. Co teď? Já bych si ještě rád enchantnul kalhoty, no. Ale to OK, to je zase teoreticky mohlo fungovat, dobře. Tak. Teď, jak to pospoju? Dobře, priorita je dobrý meč, takže tam si hodím sharpness. Sharpness. OK, tak to budu mít rád, když budu mít tu sharpness pětku, s těma levelama. To budu hodně rád, když budu mít Sharpness 5 s těma levelama. Přijat nejseš tady, budu víš, dobrý, já si to hodím radši na sebe, abych to měl... What?
Jo, to je vlastně hlava, takže nemůže poházet nic. Jo, oni mají ještě enchantný botle navíc, takže to je v pohodě, takže můžu aspoň, ježiš, já jsem tak zkusil toho bordelu taky, jo. Tak, 9 levelů potřebuju, takže máš to mám. Máš dost potionů a všeho. Mám dost dostatek všeho, to je jako fakt, jo. Protože já mám jakoby fakt hodně nedrvartu navíc. Já mám taky hodně nedrvartu navíc, takže to je v pohodě. Já měla tak a něco, takže. Já mám taky tak a něco. Tak, teď jdem vyřešit ještě tady ty zajímavosti, snad mi to všechno vyzbyde, protože pokud mi to všechno vyzbyde, tak budu mít úplně geniální věci. Tak, tady to stojí 4 levely, to je kolik, jo? Tak, takhle 4 levely hezky si zahodíme. Tak, protection 3. A když nemám tady někde? Měl jsem nahadu protection 3 knížku. Jo, mám protection 3 knížku, ale to by stát hodně levelů, jo? Mám 5 levelů. A to by stát 7, jo? Nemáš 7 levelů? Mám 20 levelů, tak. Tak to jo, tak spíš mě prosím. Sakra, sady, pokud do té kovadliny, to ještě dostanu ban. Od antičit, já tam to chci skočit nahoru, prosím, můžu to skočit nahoru, děkuju. Tak, pojďme prosím tě tady to. Byl bych velice rád, tak. A už jako tady znám ten border, takže bychom se mohli na chvilku pohybovat. Vezmeš tu kovadlinu? Jo. Dobré. Děkuju. Kuce 9, jo. Tak. Chceš kyblík s vodou? Udělám si, všechno si udělám, teď si trošku posuneme, já si udělám no, poťáky a... No, protože já to nevyužiju, viď, tak... Cože, co to říkáš, to nesmí říkat takovýhle věci. Je, jako mě stačí asi jenom jeden, protože... Okej, okay, díky, ale mě stačí asi jenom jeden, protože... Tady zabíš koně momentálně. Dobrý. To se nestalo. Co jsi s ním dělala tam? On se mi bugnul do bloku. Dobrý. Dobrý, tak já si udělat asi poťáky rovnou do konce hry, takže... To by mělo být v pohodě, tak jak se na tom s poťákama? Já si vypiju rovnou vlastně, to je v pohodě. Poťáku mám tolik, že s tím fakt problém není. A doufám, že tak nějak se aspoň trošku vyeliminovali ty nebezpeční hráči, protože to by bylo fakt rád. A ok, už jdem. Tak, a pojďme, mám šarné zpětku, dvě protection 4, dvě protection 3, to musíme dát, ne? To musíme no, dát. Tak... Problém. Ty mě potaháš, no jako. Ty mě potáháš, když máš koně, Ježiši. Když máš koně, tak co no, chceš? No mám koně, ale tak to mám jakože na útěk, protože já nejsem typ, co by fajtěl, co? Já mám zase... To nefunguje. Zase nefunguje. Zase zvuky, takže to musím trošku zaslabit a... Dobře, vypnu si druhou minimapu, protože byste zase měli keci. Tak a jedem. Nebo ty jedeš, já jdu. Já běžím. Tak, kde je nějaký hráč? Já tady žádného nevidím. Antis je. Dobře. S kým je Antis? Nějakým zlady lagy, to by bez tak nějaká altka. To bych řekl, že by, nebo jako, že vypadá to nějaká altka. Potom Achten je s Flomoutem, to mi něco říká, ale nevím, co to je. To by možná nějaký helper někde, tak si nejsem fakt jistý. A Kingsar, je tady Kingsar. Kingsar to umřel a Achten. Achten žije ještě a ten je... S kým je Achten Games? Jo, s Flomoutem, to už jsem říkal, dobré, tak jsou to hráči. Tak by se tam musel dělat problém. Když tak prosím tě, když tak utíkej, kdyby se něco stalo, tak utíkej. Už máme s Charlotte takovou krásnou historii her, že jsme tak 90%, no 90%, všechny hry, co jsme hráli, tak jsme takhle prohráli společně, takže tak. Takže kdyby něco, tak utíkej. Ne, kde seš? Ty jako nefajtíš tady se mnou? Já jsem myslel, že mi tady třeba půjdeš pomáhat nebo takhle, ale tak dobře, no. No už. Ty je ta, já jsem tady, hrač. To si děláš sem, že seš asi. Říkám, když tak utíkej. Já jsem to spadla dolů. Ty jsi ještě spadla, umřela tím, že spadla. Ne, já jsem to spadla. Ty byly ty týpci. Já jsem spadla jakoby k ním do ty kývky, já nevěděl, že tam je kývka. A ještě jsem se nedostala ven a mezi tím... Co jsem tam zabila, nebo se pokusila zabít toho jednoho, ty jsi ho pak dorazil. Tak, mě mezi tím zabil ten druhý. Jinak jestli žiješ, tak kousek tam, jak jsem stála dál, je ten můj kůň, tak si ho můžeš vzít. Aspoň něco je z tvojí smrti dobrý. To bylo hnusný, pěkně, víš to? To nebylo hnusný, říkám, aspoň něco bylo z tvojí smrti dobrý. To je takový, že Yupi umřela si, nebo... Ne, to nebylo Yupi umřela si, že tvoje smrt nebyla jenom kvůli špatným věcem. Třeba mám taky krásný koně teď. To jako jsem to tak mysleli původně, akorát jsi to asi nějak špatně přebrala.
To se vždycky už špatně. Tak, já teď tady se snažím... Hodně štěstí, no. Díky, budu ho potřebovat. Se... No. Tak. Jinak vůbec nevím, kam zdržel ten kůň, takže... Já se tady snažím dostat, ok, měli power 4 luk. Měli by se nějaký boty dobrý, tyjo, ale asi tady žádný nejsou. Dobře, jdem nahoru. Jdu nahoru pořádně si vidět a... Zatím tady ta hra je hodně zajímavá. Jo, vidíš, můžeš si vzít toho koně, už ho vidím za tebou. Jo, už ho vidím. On je celkem rychlý, že... Ty za boty? Může za boty? Ale mu nechci. Chci ty boty. To je tam fakt Depstider, to bych potřeboval. Problém je, že bych stát strašně moc levelů a mám jenom 5 levelů, což úplně není nejvíc. Jo, ale je fakt nice, rychlej. To je dobré. Navíc mám luk, takže můžu krásně boostmovat, to je proti mě. Antis a tyho Flomout a ty jsou v týmu, tak to je krásný. Tak to tě fakt nejde pryč. To tě fakt nechci jít. No, to nechceš. Těch nejdu, dokud nejdu jedna ve jedna, jako jinak je takhle budu spamovat. To je nejlepší, že když budeš chtít, tak prostě utečeš, že kdyby měli... No, nebo se tady zabuguji někam pryč, jako třeba sem teď, protože tady odsaď nemůžu jen tak utíct. Úplně dvakrát. Ok, tak můžu teoreticky asi, ale... Dobrý, já si tady můžu utíct. Sakra, skákej! Tak utíkej. Kolik má Achten? Achten má málo jak něco, tyjo. Pacha záda, jo. On si vezme, no, teďka se udělal chybu, že se slezl z toho koně. A rybku. Ale Achten je mrtvý, to je hlavní. Tak. Já jsem nabízal 1v1, oni nešli 1v1, tak jsem musel hrát takhle, no. Je to pak těžký. Tady ti týpci ve spektu fandí, takže... Tak samozřejmě, komu by taky fandili, tyjo. Nějakým Achnomy, come on. Ok, tak krása. Teď bych chtěl nějaký Depstrider boty, prosím pěkně. S Protection 4 ideálně. Který nemám šanci dostat, ale stejně doufám. Mám 2 Depstrider boty čistý, jenom, ale bohužel, no, to je úplně dvakrát, tak momentálně nepotřebuju. Já jsem fakt našel ty boty, co jsem chtěl, tak strašně moc, jo, nice. Co mi jdu, ale ještě k tomu Protection 4, takže jsem full Protection 4 šárne zpět. To jde. Myslím si, že jsou věci, s kterými se jakože dá vyhrát. Tak. A co teď? Mám 51 štípů a jsem celkem ready jít na nějakého fejtu. Kde mi už ten kuň? Není nějaký kuň poblíž? Že bych si tak nějakého jiného potom vzal. Já se zpětnu. Kouknu se ti, ale... Jsi si hodně sedlo, tyjo. To nevidím. Nevidíš, tak škoda, no což. Tak třeba někoho, nějakého potkám pod cestou. Už si vlastně můžu dát poťáky. Má Antis teammate, nebo to nějaký randomák? Antis, podívej, tam seš už teammate. Ok, očividně, když ho zabil. Tak, bohužel jsem slyšel odkaž to je, ale taky mi můžeš říct souřadnice, kde to je. Já se teď fakt bojím toho 1v1 s Antisem teď, protože to bude bez tak nějaký fairový a jestli jakož mám lepší věci, tak pokud mě zabije, tak prostě jediný já zase budu moc vymluvit, že budou špatný hity, což jako SGčka s hitama je fakt podělaný, ale tak stejně. Teď tebou se jaká bojím spíš toho Antise, protože má celkem dobrý věci. No říkám samozřejmě někoho jinýho. Koukni se, tady to je nemoje best, no. Ježišmarja, koukni se na něj. On nemá ani boty, chudák. Koukni se na něj. Počkej, teď ho jsem dal na jeden hit, jo. OK, protože SG hity, ale měl bych mu dát, měl být mrtvý na jeden hit, tak to řeknu. Dobře, tak. Let's do this. No, nad tebou, bacha. No, já vidím, no. Možná nebude hrát tak nějaký hovadu, tyjo. Já bych fakt nechtěl. Aby hrát jako nějaký, okej. Pojď to dáš. To si děláš samozřejmě. Tak to asi ryb. Ty za bardrem. Neříkej.
Dobré. On je border hodnej chlapec, který mě vypustí ještě. On je anti, jako v UACčkách je definitivně lepší. Takže jako doufám, že, okej, si potřebuji nějak dobře napozicovat. Zajímavá taktika, že to se ve skále. Já hraju teď jako fakt neskutečný noob, já bych naradě posílal na border, tyjo, protože on je fakt lepší, to uznávám, Antis je definitivně lepší. Doufám, že... Zvláneš. Nebo mě. Ne, já to nemám šanci dát. Dáš, musím si věřit. No víš, teď jsem tak špatný v aimování. Z prvních pár hitů jsem ho celkem trošku dával teda, ale on je strašně najapkat, jo. Ten je definitivně, tyjo. Ty mi tak dává strašně moc hitů, tyjo. Ten mě rozsekal jak nic. On to mě jde, dobře, rukou mě nezabiješ, hele. A teď jsem mu něčeho dávat damage? Předtím jsem mu prostě nedal jediný damage. Tam ubral, zase ubírám po jednom hápku, to si děláš srandu. OK, ale to měl vyhrát, to je to fakt měl vyhrát, to jsem dostával od nějak něco, ale zase teď fakt se chci tady to znova kouknout, protože mě zajímají ty hity. Protože jako jo, sice mě nakládal a měl to vyhrát, ale dával jsem mu strašně malý damage, přesto že to, že vyloženě, dal mi třeba nevím, dal mi tak o kolik, o 3-4 hity víc, ale měl 15 hápek a já jsem měl 5 hápek, to prostě mi nějak nesedí. Ale každopádně, to bylo vlastně světovat a všem se líbilo. A ahoj! Ahoj! A taky klidně můžete napsat, jestli chcete nějaký další videa takhle třeba s Charlotou nebo nějakým helperama. Něco určitě zajímalo. S tebou ne? Tak ne. Jsi jistá? Možná třeba někdy v budoucnu, ale teďka se pauza by mohla být. Ahoj!